vzácní hosté, dámy a pánové. Je mi velkou ctí, že zde spolu s vámi mohu být a vnímat atmosféru tohoto místa. Tohoto místa, na kterém se nyní rozléhá a rozkládá klid a zvláštní ticho. V roce 1866 tomu tak nebylo a zde řinčeli zbraně a mlčeli muzy. A doufejme tedy, že bitva, která změnila Evropu, přestože následně měla i své další následovnice, ať první světovou válku, druhou válku, tak přestože dneska ve světě a v Evropě stále jsou konflikty, které nejsou mrtvé, tak doufejme, že tyto konflikty budou umlčeny a že stejně tak jako zde, v těchto místech, je nyní klid, takže ten klid bude všude v Evropě a na celém světě. Vzpomínáme tedy nejen padlé a mrtvé roku 1866 a následných konfliktů, ale i ty současné. Děkuji. Dámy a pánové, dobré dopoledne. Jsem rád, že se můžu této vzpomínkové slavnosti zúčastnit, i když slovo slavnost tady asi není tím pravým slovem, které bychom měli používat. Před 154 lety zde probíhala strašná událost a nejenom na tomto místě, ale vlastně v celém širokém okolí, vlastně od polských hranic až daleko za Sadovou. Odhaduje se počet mrtvých na 400 tisíc, kteří zahynuli v důsledku jakéhosi konfliktu mezi Pruskem a Rakousko-Uherskem, konfliktu, který byl možná i obyčejným lidem celkem cizí. I když v literatuře se můžeme dočíst, že občané rakousko-uherského mocnářství se, nebo někteří z nich se na tuto bitvu nebo válku i těšili s tím, že to konečně rozdají a nandají Prusům. Bohužel bylo to úplně obráceně a my teď vzpomínáme na těch 44 tisíc mrtvých, kteří zahynuli přímo tady. Ale je také nezbytné vzpomenout těch lidí, kteří žili v okolních vesnicích a jejich utrpení bylo stejné, jako bylo utrpení těch vojáků, kteří se tady museli vzájemně být. Uvědomme si, že vznik válečného konfliktu může nastat během několika dní, během několika týdnů. Myslím si, že válku na Ukrajině, válku v Jugoslávii, a to jsou místa, která jsou velmi blízko nás, málo kdo očekával. Přesto se změnili v krvavý a vleklý konflikt. Postarejme se tedy o to, aby k těmto konfliktům nedocházelo a abychom zajistili nejen sobě, ale také našim dětem a jejich dětem a dalším generacím trvalý mír. Snažme se prosím o to. Je to již 30 let, když jsem zde stál poprvé při 124. výročí společně s mnohými z vás. Hodně našich kamarádů, kteří tu stáli společně s námi, již nežije. Tenkrát vše teprve začínalo po dlouhém období zákazů. Je to snad symbolické, že se po 30 letech setkáváme v komornějším duchu, než tomu bylo v období od roku 1990. Od tohoto roku vidím na bojišti velký kus práce, velký kus vykonané práce. Po letech zoufalé vlády, zoufalých lidí, po letech komunistické vlády, bojiště připomínalo zubožené torzo. Bylo nám až úzko z toho, kam až byl člověk odhodlán zajít. Pokud člověk nebo systém ničí a devastuje památky a hroby, nemysleme si, že pro nás, kdy připraví něco smysluplného. Byli jsme odhodlaní pracovat, ale bylo před námi tolik práce a nejistoty. Dnes stojíme v těchto místech, která k nám promluvají o bolesti člověka a o naději. Uctěme prosím památku na padlé, ale i na ty mnohé, kteří přežili válkou poznamenaní. Vzpomeňme si také na všechny, kteří se zasloužili o záchranu a péči o památky během dlouhých a nejistých let v období poroby totalitními režimy. Od založení komitétu 1866 před 132 lety nebo od obnovení spolku před 30 lety. Vzpomínku si ale zaslouží i na členové komitétu. Všichni ti, kteří přispěli svým dílem k tomu, že se nezapomnělo na naše předky, jenž pro nás tuto zemi bránili v roce 1866 před nepřítelem. Procházíme-li těmito místy, kde se nachází na 500 pomníků a hrobů, bereme jako určitou samozřejmost to, že tu jsou. V
kameni je vytesáno jméno toho, kdo pod ním odpočívá, ale o tom, že je za péčí, o památky dlouhá a trnitá cesta se nedozvíme. Vypovídá o ní ale důstojný stav jednotlivých pomníků. Důležitý přesah naší práce spočívá v tom, že komitét 1866 nedělá rozdíly v tom, k jaké národnosti padlý náležel. Na to zde bylo utrpení člověka příliš velké. Pokud ležel umírající muž v rakouském nebo saském kabátě, vel umírajícího muže v kabátě pruském, tak počet hlav na krví skropeném erbu již nebyl ničí. V těchto chvílích je člověk sám před dlouhou cestou. Ti, co zde zemřeli, byli uloženi většinou do společných hrobů. A když se dnes zastavíme u křížku nebo u pomníku, tak v duchu prosíme o smíření a o odpuštění. V této chvíli i přesto, že je to již 56 247 východů slunce nad touto krajinou, jiná slova nehledejme. Pro nás zde již neleží nepřítel, ale člověk. Ten, na kterého v domovech čekali jeho blízcí, kteří se ho ale již nikdy nedočkali. A tak ho po nějakém čase přestali čekat. Většina se nedozvěděla nic o tom, kde jejich nejdražší odpočívá, kde se stal součástí země. A tak jsme tuto roli vlastně převzali my všichni, kteří se staráme o památky, čím se hmatatelně dotýkáme historie. Ale jak pochopit historii? Jak tuto uchopit a použít, když dnes jsou mnozí otroky hmoty a v zajetí konzumu pomíjivých peněz? Mnohdy mají problém pochopit svůj vlastní život, svou existenci a poslání. Jsme zahlceni obrovským množstvím informací, které neumíme uchopit, vytvarovat a aplikovat. Přitom se každou sekundu naše mysl potýká s volbou. Není třeba jít zkratkou, která nás většinou nikdy nenavede k cíli. Jak tedy pochopit historii a porozumět historickým událostem? Jak se naučit nalézt ponaučení a vzít si z něho příklad? Je to o pokoře a vnímavosti. Tato krajina nám je nabízí, obtěžkána utrpením a nadějí. Stačí se zastavit a zamyslet se, zaposlouchat se do větru a zpěvu skřivanů, nadechnout se. Většina se chovala a chová k historii jako k něčemu mrtvému, co již přece bylo. Proč se vracet k něčemu nepotřebnému a odžitému, když žijeme teď a tady? Je to chyba, na kterou člověk doplatil již mnohokrát a zdá se, že tomu tak bude i dál. Pokud však chceme jít vpřed, musíme se umět ohlédnout. To, že to nejsou pouhé fráze vypuštěné do větru, dokládá alarmující světová politická situace v režii lidí pomatených smyslů. Zlodě a zločinec je obtěvován, zatímco slušný člověk je předhozen smečce. Zdá se, že se vysvětluje, jako již několikrát v historii, nový výklad dějin. Bourají a ničí se pomníky politických osobností, kteří se postavili Hitlerovi. Naopak se vztyčují pomníky stejným zločincům, Marxovi a Leninovi. Devastace už zasáhla i naše hlavní město. Zločin tak určuje pravidla běhu světa a tím nám zasahuje do našich životů. Tato neznalost může začít tak nevinně, jako je nerespektování hodnot a stavba parkoviště a toalet zde na bojišti, které je jedním velkým hřbitovem. Je to právě nyní, kdy mají mrtví udělat místo živým. Udělejme to ve vší důstojnosti, ať se nemusíme stydět před předky a před budoucím pokolením. Umění žít, být slušným a pochopit své poslání je obrovský dar. Nic, co je zde hmatatelné, ale i to očím neviditelné v rámci univerza, nezmizí roztraceno, nerozplyne se, ale přemění. Ať už energie padlých mužů, nebo naše úsilí. I vítr, který zde vane a promlouvá k nám, zde již dávno byl a bude dál. Město Hradec Králové. Mikroregion obcí památkové zóny 1866.
garda města Hradce Králové. Zástupci Ferdinandova řádu 1561. Komitét pro udržování památek z války roku 1866.
průšvenk. Marš! Je jedním z monumentálních míst na bojišti s obrovským géniem loci. Tento duch místa nás vede lesem v každém ročním období velmi citlivě, opatrně a rozvážně. Každé roční období k nám problová a učí nás vnímat toto místo vždy jedinečně. Nelze se ubránit pocitu sledování tisíců očí. Pokud se vydáme do Svíbu v noci, les ožívá a vracíme se zpět do roku 1866. Pocity jsou velmi silné. Energie vpítá do stromů a rostlin, do vůní a do zvuků nás pohltí. Název tohoto lesa, který byl zaznamenán již v roce 1494, odvozený od rostliny svídy krvavé, nabyl dne 3.7.1866 zcela nový a bolestivý význam. Tvar lesa se od bitvy u Hradce Králové převážně nezměnil. Jen z krví zbrocené země vyrostlo množství nových stromů, které vystřídali staré pamětníky, v nichž byla zasekána vraždící ocel a olovo. Svíp je velkým hřbitovem, kde se nachází přes 100 označených hrobů a pomníků. Na věky nám je utajen skutečný počet mrtvých a místa zaniklých hrobů. I zde se v období komunistické totality plánoval nezvratný zásah se zničením pietního místa. Měli zde vyrůst sklady pohonných hmot nebo skládka komunálního odpadu, aby se památný les vymazal z mapy a z paměti lidí navždy. Osud zasáhl jinak a lesní pohřebiště se skvostnými památkami zůstalo nedotčeno. Počátky spolkové činnosti komitétu 1866 lze vysledovat právě sem. Zde se konal dne 16. listopadu roku 1888 hon, kterého se zúčastnil setník Jan Nepomuk Štajnský, rodák z nedalekých Smizic. Jako mladý muž bojoval v bitvě u Hradce Králové zde na pravém rakouském křídle. Poblíž obce Máslojedy východně od lesa byl těžce zraněn. Byl vydán rozkaz na smrt zbídačeného Štajnského dopravit na bezpečné místo poblíž Královéhradecké pevnosti. Později mu byl zachráněn život amputací pravé ruky v rameni. Tak byl mladý Štajnský postaven tváří v tvář osudu. Štajnský měl to štěstí na rozdíl od těch pod námi zde v zemi. Pociťoval jistě určitý dluh za svůj zachráněný život a v podzimním dni, kdy bojiště promlouvá velmi svíravě a melancholicky, při pohledu na chátrající původní dřevěné kříže a mizející hroby, pojal myšlenku založit spolek, který by pečoval o památky na bojiště. Tím tedy započala spolková činnost, kterou se všemi úskalými neseme jako hořící pochodeň napříč totalitou nacistickou a komunistickou. V letech 1990, před 30 lety, kdy byl spolek obnoven na tomto místě, stál v historii komitétu jeho šestý předseda Bohumil Poláček a já jsem stál vedle něho 16-letý a střílel jsem salvu při pětní vzpomínce jako rakouský pěšák. Bohumil Poláček dnes sleduje i s ostatními, kteří nás opustili naše kroky. A já dnes již 46-letý v pořadí 9. předseda komitétu 1866 v uniformě rakouského setníka, kterou oblékal Bohouš, zlížím kamsi nahoru, kam jen stěží člověk dohlédne a slibuji jim tedy, že v díle, které jsme převzali, budeme se vší ctí pokračovat, abychom se mohli jednou pyšně a s radostí vydat za nimi, až přijde čas. Thank you.
Fuk! Teď! Let's get this.